Pátou etapu letošní Africa Eco Race 2022 si Zdeněk Tůma bude hodně dlouho pamatovat. Včera byl dlouhý den. Vjel jsem prakticky v pohodě, jelo se z bivaku, nevím, jak půl devátá. Etapa byla rychlá, hodně rychlá, tvrdý terén, takže jelo to opravdu svižně. Potom vlastně po tankovačce jsem pokračoval dál a najednou na 270. asi třetím kilometru. Konec, motor se zastavil. Možná to mělo souvislost nějak s tím olejem, jak jsme řešili, no, takže se to tam prostě rozbilo a zůstal jsem stát na místě, to už nešlo s tím nic jiného udělat. Vlastně, abych mohl pokračovat v závodě, tak jsem musel počkat na balek, který to prostě naloží a odvezou mě s ní vlastně do bivaku. Čekal jsem tam něco přes 5 hodin, byla to pláň prostě, že nikde žádný strom, nic, takže prostě na tom sluníčku, jestli bylo, já nevím, přes 40 stupňů určitě. My jsme měli vzdálený přístup a víme, že to bylo 42, 43 i chvilkama 45 stupňů Celsia. No ty brďo, no, to byla teplota teda. Takže samozřejmě jsem se snažil schovat do stínu ty čtyřkolky, jsem si tam lehl na zem, přikryl jsem se tou izotermickou folií, aby jsem se nepřehrál, ale vždycky, když jeli vlastně kolem další soutěžící, třeba v autě nebo organizátor tam jel, tak vlastně se u mě taky zastavil, dal mi vodu, zeptal se, jestli nic nepotřebuji jinýho, říkám ne, no musím počkat, tak už jsem měl nějaký zhruba čas na půl šestou, že by se tam měli objevit a takhle to vyšlo. Dnes je volný den, to znamená na Daky se pracuje, mění se kompletně celý motor, což pravidla povolují, co dál, jaký je plán? No tak důležitý je dojet do toho cíle, ne, do Dakaru, takže vyměníme motor. A teď nás bude čekat Mauretánie, Senegal, takže tam taky rychlý už možná úseky nebudou, nevím, uvidíme, ještě jsem tam nejel, budu dělat všechno pro to, aby se dostal do cíle.